Čau, sleduješ další Lukáš Káru a se mnou je tady Honza Neverstock, já tě zdravím, ahoj, čau. Většinou pokračuju s tím, že co si nám to přivez za auto, ale ty si nám dneska žádný auto nepřivez, my jsme tobě přivezli auto. Obráceně, no. No. Mára se totiž rozhodl, že dá Hellcata do folie a protože folie je docela velký téma, tak jsem si vybral tebe, aby si nám o tom něco řekl. Takže já bych začal tím, že když si u tebe někdo objedná folii, ano. Může přijet se zapraseným autem, má to nějak umejt, co s tím má dělat jako takovou přípravu? Příprava toho zákazníka v podstatě být ani nemusí, my si to kompletně připravíme od A do Z sami. Plno těch zákazníků si myslím, že se třeba jako stydí to sem přivíst jako zaprasený, tak toho nem někde protáhnou vysavačem, nějakou vapkou, ale samozřejmě to na to nestačí, takže to auto si vezmeme do boxu, auto se předmeje, ručně se umeje, zdekontaminuje se to, potom se to usuší a dá se to na zvedák pod lampu. Tam samozřejmě je toho víc vidět než v tom boxu na zemi a to auto se potom ještě vyklejuje, celý se dočistí od asfaltu, potom samozřejmě připravený ať už na leštění, na ochranu, anebo na lepení té folie. A je právě něco, co ten člověk může udělat vlastně špatně předtím, než to sem dá? Nemyslím si, je to jedno. Jako já si to, samozřejmě pokud se ten zákazník rozhodne, že to auto půjde do folie a je v keramické ochraně, tak jako je to tenhle ten případ, tak to auto ve většině případech bývá čistý, což jako vidíme i tady, tak stejně ta dekontaminace a to mytí je nutný a tadyhle bude následovat odleštění té keramiky. To znamená, že na keramice by ta folie nedržela? Ne, ne. Jo. Dá se samozřejmě zvolit, že to auto půjde do folie a ta keramika nebo následná ochrana, vosk, sealant se dá potom na tu folii. To jde, to se dá. Mára zvolil pro tohle auto, že nechce změnit barvu, ale chce to ochránit, to znamená, že PPF folii, ale jsou i folie, vlastně, které nejsou tak ochranný, nebo jako jsou ochranný, nejsou ochranný, díky kterým změníš barvu. Tady to bych s tebe chtěl dostat. A je ještě nějaká další varianta? No, máš vrapový folie a PPF folie, což je polyuretanová folie. Průhledná, a ten vrap vůbec neochrání auto? Ale ten vrap takhle. Ten v rámci možností něco jo, určitě zabrání běžným škrábancům třeba ze špatného mytí, z takového toho ošahání, když si na to někdo sedá, opírá se o to třeba, tak to jako pochytá. Ale ten vrep nepochytá kamínky, nepochytá nákupní prostě vozejky, nepochytá dveře na sídlišti PPF-ko a tyhle ty věci. Vozejk. A PPF-ko tohle to samozřejmě 80-90% to pochytá. Samozřejmě není to neprůstřelný to auto, ale myslím si, že jako v dnešní době lepší ochranu, než to dá do té průhledné folie, jako není. Protože ta keramika tak tvrdá není, aby ty škrábance a tyhle ty mechanické poškození jako pochytala tolik. Ty mi řekni takovou jednu věc, kvůli který já jsem se třeba nerozhodl pro folii, a to je to, že mám trošku starší auto, už tam pár kamínků prostě předek potkal a je to trošku, víš, někde to posundalo. Ale já třeba sám, já i když to dělám x let, tak já sám třeba auto ve folii prostě jsem nikdy neměl a PPF-ko nemám ani teď, protože přesně, neměl jsem nikdy nový auto, prostě který by měl nulový nájezd a potom... Strhlo by mi to lak potom, že jo? Když bych to sundal. Jako nemuselo, ale samozřejmě ta pravděpodobnost tam je veliká. A hlavně pokud by ten nárazník nešel předtím do lakovny, který by se nepřipravil, tak prostě bude to vypadat ošklivě. Jako plno aut jsme takhle už lepili, prostě, který jako, že měli. Tam bude i vidět, kde ten lak výstupky, ty kamínky osekaný tam budou vidět a je to, jak když prostě zalepíš bordel. Jo, plno těch aut i na přání zákazníka už jsme takhle dělali, že prostě to auto mělo prostě přes 100 000 nájezd dálniční. Kapota dobrá, blatníky, protože samozřejmě to byl osobák, tak nejsou tak tlustý, jak prostě u těch sportáků, tak ale ten nárazník byl rozstřílený. Samozřejmě světla se třeba vybrousej, vyleště, že se ten povrch jakoby srovná, zalepí se, ale ten nárazník prostě tam to bylo vidět. I když se dá retuš, tak prostě není to 100% samozřejmě. To mě přivádí na další věc, a to je životnost té folie. Jestli se to liší u toho PPF-ka, klasického vrepu. Záleží zase podle stylu jízdy. Jo? Prostě jsou lidi, kteří jezdí 5 let po dálnici, na niko se nelepějí, mají odstupné, jezdí jako prostě jak prasata a to poškození minimální. Pokud někdo si to nechá ten vrep polepit a jede se o víkend svíst, tak jako může to být osetý prostě i za ten víkend. Jo? No a nevadí spíš to, že ta folie, když je tam dlouho, tak se jako moc přilepí k tomu autu, pak to může udělat paseku? Ale plno těch aut, třeba co se týče nějakého následného prodeje, tak plno lidí právě ty folie třeba sundává před prodejem ještě, protože ten budoucí kupec ani
neví, co to je zač, bojí se toho, může být plno těch věcí schovaných pod tou folií, což jako těch případů je několik. A hlavně nevíte, jako člověk neví, co tam kdo lepil. Může to být nějaká čína, která prostě půjde s lakem. Jo, když to jsou ověřené folie a dodrží se ten postup a ta životnost té folie, tak samozřejmě je to bez problému. Takže bys i radil jako opravdu jako kvalitnější tu folii, protože ta nekvalitní to může pak vzít ten lak spíš. My čínskýma foliema nelepíme, vrapy se lepí Avery Dennison, 3M-ko, lepili jsme pár aut do Inozeteku, to máme i teďka vedle. A samozřejmě, pokud ty věci nejsou lakované, jsou původní, tak i po nějakých těch 5-6 letech nehrozí jako poškození toho dílu. Jo, pokud ty nárazníky jsou lakované a přelepí se znova, aby ten povrch byl prostě rovnej, čistý pod tím, tak samozřejmě jako po čase to sundání jako je rizikový. A samozřejmě chodí sem plno těch zákazníků, kteří si myslí, že mají někde nějaký puchyřek, prostě nějakou nedokonalost na tom laku a že to VRP vyřeší vůbec. Ta folie prostě všechno skopíruje to kompletně, každou tečku asfaltovou to skopíruje ta folie. Ať už je to PPF nebo ten VRP. A samozřejmě ten VRP se instaluje jinak, ten se nahřívá, dělá se to teplem, to PPF-ko se lepí za studena na mokro. Jo, jsou na to aplikační roztoky, jsou na to speciálně gely, které jsou k tomu přímo určené. Ty jsi právě zkoušel na dveře vlastně, jenom jak to jako nějak bude vypadat, protože to je teda druhá věc. Mára se rozhodl pro matný PPF-ko, což jsem ani nevěděl, že se dělá. Docela vtipný. Já už jsem na to zapomněl, že se jí pro to rozhodl. A když jsi dával na ty dveře, tak jenom jo, takhle to vypadá a sundal jsi to prostě jak nic. Protože samozřejmě je to čím dál tím populárnější, je to prostě čím dál tím víc žádanější ta folie, ty lidi, ať už s tím mají zkušenost z nějakého... Tak je to násobně dražší, jo? No tak samozřejmě, no. Jo. Oproti to PPF-ko oproti tomu wrapu je tak dvakrát, třikrát dražší. Jo, protože to, co stojí ten wrap, materiál práce, tadyhle bude stát jenom materiál na to. Když je to prostě nějaká takováhle obluda veliká. Jo. Co se týče těch folií, tak tím, že to je jakoby nákladný, tak plno těch lidí jako si volí už variantu, že to rovnou, když už to chci ochránit celý, tak proč to rovnou jako nějak nevystavuju a neudělám jakoby změnu. Co se týče těch PPF folií na celý auto, tak to vychází řádově od nějakých 60 000. Bez daně. Takže když je samozřejmě to auto složitý, je veliký, tak tam to bude vycházet třeba 80-90 tisíc bez daně klidně, materiál včetně práce, ale výsledek jako plno těch lidí si pro to přijde, jakoby ten wow efekt je takový, jako je tam folie za kilo s proměnutím, ale furt je to stejný. Jasně no. Jo, takže za úplně minimální příplatek, já nevím, prostě 2-3 tisíce korun prostě v tom materiálu se dá volit ta matná varianta. Já už jsem viděl docela hodně polepených aut, je to velký téma, protože něco jako z dálky vypadá dobře, pak přijdeš blíž a řekneš si wow, tohle je docela průšvih. A zároveň ještě druhý téma, a to je to, že když to dáváš někomu do folie, tak přece jenom ty to všechno řežeš, že jo? Buď to si to dělá skalpelem nebo řezačkou na koberce. Je to i trošku nebezpečný pro to auto, mám takový ale pocit. To samozřejmě to říznutí do toho laku hrozí vždycky. Ty ochranné folie se dají řešit ve dvou variantách, buď se to lepí kompletně z metráže, tak jak wrap, který není předřezaný. Ty máš celou roli. Celou jako... roli, z toho si uřízeš na kapotu, nalepíš prostě plachtu a uřízeš si to na tom. Tu kapotu třeba zrovna neřežeš na tom, ale nárazníky, různé věci, kliky prostě řežeš na tom a jako nějaký ten skill by tam měl být, abys to jako neproříz. To znamená, že ty to fakt děláš normálně na tom pak se to a řeže musíš na tom, no. Mít... Pak se to řeže na tom. Decentní ručičku. No. Jsou místa, kde prostě tím, že to lepení toho PPFka, z 99% je bez demontáže jakéhokoliv dílu. Tadyhle to třeba nemá normální kliky, a když vemeš to u oktávky, u Superba prostě kliku, tak dá se samozřejmě ten prekat, ten výřez z toho počítače udělat, že ti to schová ten žlábek a ze spoda se to jako potká. Samozřejmě, když našáneš, tak můžeš tam cítit jako hranu na nehet. Takže je lepší tu kliku sundat a vylepit prostě ten žlábek celý, aby to bylo rovný. Většinou sundat zrcátka a kliky. Jinak jako jiná demontáž v podstatě jako není potřeba. Ještě zpátky k tomu jenom jako pořezání případnému, jako jak se tady toho vyvarovat, jako jít za někým, kdo to umí prostě, ne? Nebo... Hele, pokud se stane, že se tam někde něco proříze, dá se to pak samozřejmě lokálně jako opravit, dá se to třeba trošku jako zbrousit, vyleštit, retušnout, dá se to do určitý míry zachránit. Nesmí to být jako rozkuchaný jako úplně. Takže samozřejmě nejlepší jako vždycky je nějaká recenze prostě, nebo
zpětná vazba od toho zákazníka, který prostě doporučuje jako dál a je s ním spokojený. Takhle my to děláme stylem, že mám tady něco polepeného, ten zákazník o to má zájem, nemá s tím zkušenost, tak vždycky prostě ho samozřejmě pozveme, ukážeme mu, jak to vypadá takhle, jak by to mohlo vypadat takhle a prostě řekneme mu, jaký jsou varianty a samozřejmě podle možností, financí a to, co jakoby chce, ať už demontáž nebo nedemontáž, tak prostě se může pro to rozhodnout. Vidí, kdo to dělá, kde se to bude dělat, jak se to dělá. Hmm. Takže to samozřejmě vždycky jako nejlepší, že ten zákazník se zastaví osobně, než jako tohle to řešit s někým po telefonu, že to je vždycky to je lepší. Jsi právě zmínil ten prekat, což je vlastně, že počítačový program prostě zná tohle auto, udělá už vlastně všechny ty výřezy a ty to tam vlastně jenom dáš. Tím pádem už to nemusíš řezat? Nebo ještě řežeš ten prekat? 99% ne. Takže je to bezpečnější. Takže samozřejmě je to bezpečnější, plno těch lidí si to zjistí z toho internetu tím, že to jako se to fakt stává čím dál tím víc populární, je to plný internet, ať už u nás nebo zahraničí. Tyhle ty folie, co my aplikujeme, jsou americký, mají 10 let záruku, že to nepopraská, že to nezežloutne, má to samočistící a samohojící účinky. To znamená, že na teple, na sluníčku nebo horkou vodou se ty běžný hologramy škrabace mají schopnost zatáhnout. Samozřejmě, když si to veme někdo šroubovákem, tak to už horká voda nespraví, ale už máš jako větší šanci, že to neproleze skrz. Protože jsme proškolení, máme certifikaci o tom, že to vůbec můžeme lepit. Máme i přístup do té databáze, kde je řádově nějakých 80 000 aut. A jsou tam právě běžný modely, jsou tam potom SRTčka, jsou tam tyhle whitebody, jsou tam samozřejmě různý typy těch kapot, protože na tohle se nedávalo jedna kapota. Jsou tam verze se šíbrem, s panoramou, jsou tam potom verze bez poziček, s pozičkama, jsou tam různý výřezy na emblémy, na loga, protože plno těch zákazníků si třeba z toho auta jako nepřeje sundat jediný znáček na kufru, jo, to, co máš. A když si to jako nepřejou, tak samozřejmě ten výřez se dá udělat přímo podle toho. Samozřejmě je to lepší vždycky sundat, nalepit prostě celý díl a emblémy podle šablony na to, protože se ti u toho nebude držet bordel. Ty jsi řekl, že jestli můžem takhle sem, že sundáš radši tu kočičku, trošku si to vyleštíš a tak dále, no. Ale že jako je ten prekat i na tu kočku? Je přímo normálně do té kočičky. A jako dát to tam je strašně složitý, ne? Ale tu kočičku budeš mít normálně obkreslenou, oni na to mají data, mají počkej, to... Počkej, a mají i jako vnitřek? Jako? No, ta bude kolem, ta bude normálně takhle do hlavy bude a tady bude takhle. Sem už ne, ale bude takhle dovnitř. No, ale i to, jde to dovnitř, takže to tam... No, takže to tam, zatáhneš to tam a máš to tam, ale samozřejmě jako kolem těch nebude to na milimetr, si budeš tam mít 2-3 mm mezírku a zase riziko toho, že se ti tam bude držet bordel, špína, nějaký ten úžek se ti tam může odstýknout, jako je větší. Takže samozřejmě za mě lepší varianta ten emblem normálně sundat, očistí se to od lepidla, přeleští se to a nalepíš celý díl a kočičku přes to. Hmm. A teď mi ještě řekni, co všechno se teda tady bude odmontovávat? Nic? Kromě tohohle? No, my jsme se domluvili, že akorát se sundá ten emblem na těch blatníkách, ta kočička a pokud nebude podlepený zadní křídlo, tak se sundá zadní křídlo. Pokud bude podlepený, tak ho tam necháme a přizpůsobí se to tomu. Dokážeš mi říct, jak dlouho to je? Většinám to vždycky přivezou ty zákazníci v pondělí. Když se všechno povede, nemám víceméně jakoby starost nějakou jinou další. Věnuju se fakt celý týden tomu autu, tak v pátek je to hotový. Ale většinou prostě 5-7 pracovních dní, ať je tam prostě den, dva jako for nějaký. Když jsme se bavili vlastně o tady těch plastových částech, jako to lízátko a tak, ty jsi říkal, na tom to prostě nedrží. Ty se nelepěj a nejde to do PPFka ani do rapové folie. Tím, že ten plast je porovitý, strukturovaný, tak prostě to na tom nedrží. Drželo by to tam chvíli nějaký rovný ploše, ale prostě tyhle ty věci by se začaly zvedat a šlo by to dolů. Takže oživovač plastu, nějakou keramiku, prostě sealant na to, aby ty plasty, aby se do ní nezažíral bordel, špína. A hlavně, aby nepodlíhali UVčku, sluníčku, aby se nevyšesovávali. Když se dostanu ještě k wrapu, aby nechám PPFko, to znamená, že se někdo rozhodne, že změní barvu svého auta, jak je to potom vlastně jako s technickou? Musí jít na úřad? Pokud je polepených více jak 50% vozidla, tak by se barva měla přepsat. Běžný formulář, který je k dostání na úřadě, stojí to 50 korun přepis barvy. Jenom to no, vypadá. Neřešíš nic, jo? A fronta? No, záleží v jakém regionu. Okay. Jo, samozřejmě v nějakém regionu
třeba tadyhle u nás v Ústí to byl kolikrát problém, protože i když šlo auto třeba do Coulaku, tak chtěli původní barvu na pevné části karoserie. Takže já na Evu mám prostě u spolujezdce pod koberečkem takhle šedivej čtvereček a musel se tam sundovat koberec, že to auto bylo šedivý. OK. Hele, ještě se tě chci zeptat, tak když jsi to popisoval, jak to bude vypadat, tak si říkal přesně jako zahnout to hezky pod to, protože spousta těch folií třeba jako i končí nahoře. Když se někdo na to podívá, je to trochu vidět. V podstatě ta folie je na transparentní folie, neviditelná. Pokud o tom nebude nikdo vědět, že tam je, tak jako na metr, že? Na dva, prostě ty lidi to ani nepoznají, neuvidějí. Jo, ty víš, že tam bude, tak prostě všimneš si někde nějakýho růžku, pak samozřejmě našaháš si nechtem tu hranu. Tam, kde to je samozřejmě možný, tím, že se to auto neodstrojuje, tak budeš mít blatníky hozený dovnitř, tenhle ten bude zároveň prostě v této hraně. Tady prostě jakoby dvě linky dvě, potom budou. Ano, ano. Kapota ta bude zahlá z každé strany, podle situace dají se zahnout dveře dovnitř, blatník dovnitř, sloupek dá se zahnout i dolů, dá se prostě v hraně. To zase záleží prostě na domluvě s tím zákazníkem a podle toho, z jaký folie se to lepí a jaký data se použijou, protože samozřejmě každý ten výrobce má jiný data trošku. A když se tady podívá na to white body, tak půjdeš přes to? Nebo ne, to budou tady dva samostatné díly. Jo. Okay. To budou dva, nalpí si blatník a pak ten burtík. A právě se přesto chci dostat k tomu, jestli polepujete i vnitřky auta, to znamená, když otevřeš dveře, že jo, najednou šup, jiná barva prostě, chtějí to lidi. Lepil jsem takhle jedno auto, bylo to časově dost náročný, samozřejmě navýší se i ta cena, navýší se časová náročnost i ten materiál, víc jako už jsem těch aut vevnitř nevylepoval. Co se týče té ochranné folie, tak jak už jsem předtím zmiňoval, lepí se i normální, běžný auta, plno těch lidí, jako myslím si, že se bojí třeba i na to zeptat, že nemám tak jako dost drahý auto, o tom to vůbec není. Záleží prostě o tom, jak kdo to chce ošetřit, jak to chce ochránit. Prostě ten, kdo to chce mít hezký, je úplně jedno, co to je prostě za typ auta. Jo, takže samozřejmě dají se polepit nášlapní hrany, dají se polepit i ty, tak prostě to zádveří u toho pantu, když si někdo dobouchává pásy, děti, sedačky. Takže tohle to se dá polepit. Je to jednodušší teda než z toho v repu, si myslím, určitý části. Takový ty základní pakety, co se polepujou, tak sloupky dveří, černý klavírní plochy, světlomety se polepujou, protože světlomety jako nechceš rozbrušovat, lakovat, rozebírat, měnit plexy, takže ty se lepějí, pak když se to po čase třeba oseká od těch kamínků, tak sundáš folii, nalepí za 2000 Kč. Pro ten světelný účinek to nemá vůbec žádný jako vliv? Nemá. Okay. Pak samozřejmě dají se lepit i zatmovací folie, kde ta svítivost se o pár procent jako snižuje, ale není to nic hroznýho. Samozřejmě zvyšuje se riziko pokuty ještě potom. Trošku. Taky. U nás to zase není tak hrozný, ale taky. Samozřejmě, když zatonuješ halogenové světlo, tak ta svítivost jde prostě rapidně dolů. Když polepíš nějakou ledku, nějakého matrixe, tak jako myslím si, že ten rozdíl nepoznáš. Kdybych to posunul, auto máme teda už jako polepený prostě, je hotovo a teďka jak se o to starat? Můžu jet normálně na babku? Na babku samozřejmě tím jet můžeš. 90% lidí to má jenom bezkontaktně na babce, takový oplach. Doufám, že z těch našich zákazníků to nebere nikdo kartáčem. A my potom kompletním lepením doporučujeme vždycky tak 2 týdny to auto neumývat. Protože jako ta folie v podstatě za ty 2 týdny jakoby ještě bude zrát, řekněme. Furt je to taková neviditelná šprcka na tom autě. Takže furt to jako pracuje a doporučuji to třeba těch 14 dní neumývat. My po těch 14 dnech ty zákazníky si voláme zpátky na takovou jako zpětnou kontrolu. Já si to auto umeju, mrknu, protože někde v těch kritických místech tady vidíš, jak se drží bordel, točí se, může se tam prostě dostat po tu folii, prostě prach, špína. Takže tyhle ty věci se vyfoukají, vyčistějí se, vymejou, dolepějí se, zafoukají a prostě vím, že to auto je 100% a že už se nehne. A mám takový jako klidný spaní, že to prostě vydrží. Ale ten vrep na té babce můžeš zničit, ne? Ten vrep samozřejmě, jako blízko, nebo pokud máš někde vysoký tlak na té babce, tak můžeš to úplně bez problémů proříznout. OK, takže být od toho třeba jako dál než... Na 30 čísel. Jo, určitě jako nebrat to na 5 cm pod růžek, pod ty hrany. Ale zase, ten vrep, myslím si, že kolikrát ten vrep drží hůř než to PPF. To PPF fakt jako jde potom horko těžko jako sundat. Fakt jako je to docela pracný to sundat. Ale zase,
u toho wrapu, čím víc to odstrojíš, tak tím víc to nacpeš úplně všude. A tím, že jako to funguje na teplem, tak prostě ty tím wrapem uděláš i jako jiný prostě členitý nárazníky jinak než s tím PPFkem. Jo, zase jsi prostě limitovaný nějakou technologií, nějakým materiálem, co jako tě dovolí, co ti pustí. Jo, a pak je to samozřejmě jako na skillu, co kdo, jak je zvyklý lepit. Jo, to zase jako samozřejmě ten zákazník je dobrý, když třeba tu práci před tebou, jako tu tvoji práci vidí, protože i když budeš vyškolený od jednoho jakoby dealera, od jednoho výrobce na ty PPFka, tak každý samozřejmě to lepí trošku jinak, že někde, když to lepí symetráže, tak někde si pomůžeš nějak jako a samozřejmě to už pak jako je na tom jednotlivci. Napadá mě právě ještě to sundavání, jestli si to třeba ten člověk může i sundat sám a myslím i v rep třeba, jo, nemusím PPFko, anebo jestli jako zase zajet spíš. Ale jako třeba co se týče toho repu, tak samozřejmě tady by určitě byla demontáž prostě těch plastových částí a demontáž klik, jako demontáž jako v aby se dostal pod to prostě. Zahneš to všude, demontáž zrcátek, demontáž lišť, těch střešních lišť, těch gum kolem oken a v podstatě ten zákaz, nebo takhle, ten klient si je schopný to slíknout doma sám, ale tu ten rep spod těch dílů nevytáhá šechem. Takže tak, jak ty jsi to odstrojil na lepení, to musíš odstrojit na sundání, jo? Co stojí sundání? Hele, my to většinou, jako co se to účtuje, tak je to od nějakých třeba 4 do 10 tisíc, myslím, jo. Demontáž po nějakých těch 5 letech, jako. Jo, samozřejmě pokud je to folie nějaká 8-10 letá, která tam je vypečená, tak jak jsi zmiňoval předtím, a samozřejmě nejvíc trpí kapota a střecha, tak a může to být vyšisovaný, jak prostě tam zůstane lepidlo a to pak jako je pakárna dostává dolů. Tam pak jako na tom nechá člověk ruce, když to bude brát nějakou plastovou špachtlí, tak hrozí to, že si to poškrábeš a nějakému následnému jako přeleštění už se asi nevyhneš. Jako. Nejčastější ty balíčky, co se týče té ochranné folie, tak ty zákazníci se rozhodnou pro ten předek, což je prostě front packet. Máš to ustřihnutý áčkový sloupek, většinou po okno, máš zrcátka, blatníky, kapotu, světla, nárazník. Takže to máš takový ten základ. A zadní blatník třeba ještě nebo něco? Ale u těch sportáků, tím, že ty auta jsou širší, tak prostě u Poršáků určitě děláš zadní blatníky, ale zase musíš celý blatník. A není to k tomu sloupek. Front paketu, nebo to bereš? Není, to pak ne. Už je jako extra to, co si jako kdo navolí. Jo. Samozřejmě dají se třeba potom dolepit jenom základní buřtíky na nárazník. Když někdo jezdí na okruh, nechce to lepit celý, tak jak prostě lítá guma, jak to máš špinavý. Ale z 90% my lepíme předky a zbytek se vyleští a dá do té keramické ochrany. 90% chce člověk předky. Jenom ten front packet, jo? Okay. Ten vychází, ale zase podle typu auta, podle velikosti a zvolené folie, tam to vychází třeba od 20 000 bez daně do nějakých 40 předek. Dají se polepit i čelní okna do PPFka. Takový, dělali jsme jich jako už taky X a to fakt nevidíš? Vůbec? No, někdo to vidí. Někdo to vetně vidí, ten, kdo na to má oko, si stěžoval, že ty vado, nevím, na čem to bylo, že vetně prostě proti jedoucím autům, tak prostě vidí takovou jako lehkou mřížku jako a že úplně mu to nedělalo dobře. Já jsem to třeba na to neviděl. Já jsem možná jako špatně aplikoval, ale zkusil jsem tekutý stěrače dvakrát a prostě mě to vadí. Mně přijde, že je to okno takový jako zamlžený, nebo jako, že přesto nevidím tak dobře. Tak to udělal nějaký mlíko, no. Je možný, že se to třeba aplikovalo jinak, než mělo, ale jako ta keramická ochrana na ty čelní okna jako je super. Ta není vidět vůbec, že? No, není vidět, odpuzuje to prostě vodu, při určitý rychlosti člověk nemusí ani stírat, ale zase, měli jsme plno aut, který měli, Audiny na to trpěli, že jsme dvě ty ochrany z okna sundavali, protože skákali stěrače přes to. Takže potom jsme tam aplikovali trošku něco jiného a byl klid. Jestli měli velký přítlak ty stěrače, jako nevím. Přitom to bylo nový auto, nový gumičky, všechno. Aplikovalo se to tak, jak mělo a prostě ty stěrače poskakovali. Takže se to sundalo, dalo se tam trošku něco jiného a bez problému. Vidíš, to mi ještě připomíná jednu věc, když by někdo chtěl opravdu jako all in do toho jít a mít úplně všechno v topu, tak přes to PPFko se dá dát ještě keramika. Doporučil bys to, nedoporučil, co? Záleží podle stylu jízdy, vytížení toho auta a podle toho, na jak dlouho to ten zákazník chce mít.
Samozřejmě je plno lidí, kteří si dají pětiletou ochranu prostě maximum i na rok a prostě po roce ty auta měnějí. Ale většinou, co my aplikujeme, tak jsou to dvouletý balíčky, to spočívá v jedné vrstvě, keramický, a prostě pokud to po dvou letech ta keramika tam není, už nemaká, tak si to nechají vyleštit a vyživit znova. A nebo to po dvou letech prostě to auto vyměnějí a nechají si to aplikovat na další. Jo? A třeba co se týče umatných laků, tak to, že by si polepil jenom ten front paket do toho PPFka a zbytek nechal, tak jako je vidět. Vidíš ten rozdíl matní folie a matního laku. Takže matní auta lepíme vždycky celý. Do matu samozřejmě. Tohle je jenom malá ukázka toho, jak Hellcat v matu vypadá. A jelikož vás za 14 dní čeká video o Hellcatu, tak mi přišlo zbytečný sem dělat záběry toho auta a pak je za 14 dní ukazovat znovu. Malinko mi to komplikovalo fakt, že prosím se napadnou sníh. Ano, jsem překvapený se jako silničáři, že napadnou sníh. Mám plán B, jak Hellcat video dotočit, takže to za mě bude největší pecka a těším se na to, nějakých 14 dní to bude venku. A teď zpátky k PPFku. Honza odvedl neskutečnou práci, je to skvělý. Mám z toho fakt velkou radost a ten mat byla dobrá volba, protože přece už to člověk lepí, tak je dobrý to nějakým způsobem odlišit a já mám rád matné barvy, takže to za mě vypadá naprosto skvěle a to uvidíte v tom videu za 14 dní. Prekat jsem zvolil z toho důvodu, že jsem prostě nechtěl, aby kdokoliv běhal se skalpelem nebo nožem okolo Hellcatu. I když Honzovi věřím, tak prostě jsem chtěl to riziko totálně nejvíc minimalizovat a naštěstí tam vůbec nic není. Je teda pravda, že ten prekat není naprosto dokonalý ve všech místech, třeba na lemech, na těch wide body lemech je trošičku vidět, že by ten prekat mohl být malinko větší, takže když tomu člověk přijde zblízka a podívá se na to, tak hold prostě najde lesklou část. Ale říkám, to mi fakt nevadí, radši ať tam je trošičku lesklý části než řezance. Doufám, že tohle video pro vás bylo poučný. Myslím si, že folie jsou hodně zajímavý téma a Honza má k tomu co říct. Výsledek je za mě úplně skvělej. Video za nějakých 14 dní, tak se na to těšte a vidíme se zase někdy. Peace.